S tím autem, tyjo, tak mě normálně vystřelej z bot. No jak už jsi dlouho nebyl v centru autem? Ale tak jako občas sem zajedeme s kámošem, když honíme ruličkáře, protože se schováme v autě a oni nás nevidí. Že tady je přednost zprava z Barťáku. Bezvadně, Mauro, tady dávám přednost zprava, protože jsme se měli. Tak nejsem blbej. Děkuju moc, děkuju. No to jsme se měli. To jestli jsme jeli sem kvůli přednosti zprava, to jsem ti to mohl říct dopředu. Mohli jsme si dát kafe na Jiřáku, já jsem ti mohl odvyprávět tady přednosti. Tady jsme na Perštíně, odbočujeme doprava, jo, promiň, loket, popravujeme doprava na Národní. Tomuhle z tomu přednost samozřejmě nedám, protože já jdu zprava, tak samozřejmě, jestli on to ví, on to neví, takže mu přednost dám. Pokračujeme, pustím tady tyhle. Nádherná architektonická tramvaj, Institut plánování rozvoje. Pokračuju, tady často stojí auta na zákazu zastavení, protože tady je zásobování, nebo to postaví rovnou na chodník. Je dobrý. Už držím hubu. A hele, v Anglii se říká, že bych měl stát tak, abych viděl jeho zadní pneumatiky. No, já vždycky dám podvozek auta. Jo, taková ta bezpečná zálož přesně, kdyby on souvnul. To je strašný, ty mě táhneš na smetaňák, jak to je příšerné. Tady máme jedinou cyklostezku v Praze, nebo cyklistický pruh, prostě délka asi 200.